Mhm. Co pak? Super. Taky složíš tričko? A teďka to řeknu. A teďka to udělám. To musí dělat. Dobře. Tak Viviana? Ne, nebudu. Tady papi? Aj, počkej, Lenu. Počkej, ty to počkej chvíli. Takhle. Okay, Ano. Bravo. tak pojďme. Tak pojďme. Baba! Uděláš to tati. Tati. Otočíš na druhou stranu. Tati. A vyndáš tohle za cestí. Uděláš to takhle, aby ten obrázek se neviděl. A potom to přendáš, aby ten Lukáš se neviděl a máš to hotovo. Jednička seš.